Dobrý den, vítejte opět u vysílání informačního kanálu města Hlinska. Připraveny jsou pro vás zprávy přibližující několik událostí z předešlých týdnů, v nichž jsme měli letní vysílací přestávku. Ve čtvrtek 17. srpna budou od 15 do 16.30 hodin probíhat obhajoby podaných projektů v rámci první výzvy MAS Hlinecko z programu rozvoje venkova. Místní akční skupina Hlinecko má možnost pro realizaci své strategie vybírat vhodné projekty ze svého území k finanční podpoře ze zdrojů EU. Obhajoby prvních podaných projektů proběhnou před hodnotící komisí v zasedací místnosti města Hlinska na Poděbradově náměstí 1 v přízemí. Jednotliví žadatelé budou mít příležitost představit své projekty a jejich význam pro rozvoj území místní akční skupiny. Obhajovány budou projekty určené pro podporu zemědělců, řemeslníků v území a vybavení technologiemi pro údržbu vlastníků lesů. Na prezentaci jsou zváni nejen všichni zájemci o rozvoj dění v regionu, ale i další budoucí žadatelé. Jakékoliv další informace o potenciálních možnostech podpory prostřednictvím místní akční skupiny Hlinecko je možné získat na webových stránkách MAS Hlinecko www.mashlinecko.cz v záložce výzvy MAS a úplně nejlépe po předběžné telefonické dohodě každého zájemce prostřednictvím osobní konzultace v kanceláři MAS na adrese Máchova 1121 Hlinsko. Ve středu 2. srpna přivítal domov seniorů Drachtinka stejně jako v loňském roce dobrovolníky z mezinárodní humanitární organizace poskytující pomoc lidem v nouzi ADRA. Ta v České republice mimo jiné koordinuje i 11 dobrovolnických center, která se zaměřují především na pomoc seniorům, dětem a zdravotně postiženým. Krásné středeční odpoledne navštívilo domov seniorů 25 dobrovolníků z celé České republiky, kteří přijeli spolu s 6 malými dětmi ve věku od 5 do 10 let. Celý domov se díky setkání rozzářil. Prvotní seznámení seniorů a dobrovolníků proběhlo ve společenském sále. Dobrovolníci si připravili kulturní program, zpívali, hráli a vyprávěli o sobě. Senioři se ke zpěvu přidali a někteří vyprávěli o svých životních zážitcích. Po hodinovém vystoupení se jednotliví dobrovolníci vydali za seniory, kteří měli zájem o individuální setkání. Někteří šli společně na procházku, jiní dobrovolníci seniorům přečítali na pokojích, další si společně vyprávěli o životě v kavárně domova seniorů Drachtinka nebo v parku. V odpolední nabídce dobrovolníků byla i tvorba krásných papírových přání, které si babičky sami vytvořily a odnesly na památku nebo pro radost svým blízkým. Aby o tento program a zážitek nebyli ochuzeni obyvatelé domova, kteří se nemohli z vážných zdravotních důvodů účastnit společenské akce, vyšli dobrovolníci s kytarami a zpěvem za nimi na jednotlivé pokoje. Odpovědí jim byly rozzářené oči, úsměv na tvářích, skvělá nálada všech zúčastněných seniorů, zaměstnanců domova a samotných dobrovolníků. To vše přineslo středeční setkání lidí, kteří chtějí pomáhat a lidí, kteří pomoc potřebují. Pro pracovníky domova byly zpětnou vazbou vzkazy dobrovolníků, které po skončení programu zanechali v kronice. Velkým povzbuzením svědomím toho, že má práce všech zaměstnanců domova smysl a prostředí je krásné a důstojné. Paní ředitelka domova seniorů Drachtinka Eva Holečková by ráda poděkovala všem dobrovolníkům a lidem, kteří se podílejí na této tolik záslužné činnosti, která přináší lidem potěšení a zanechává v nich krásné vzpomínky. Léto pomalu končí a ke svému konci se blíží také letošní ročník výstavy Výtvarné Hlinecko, tentokrát věnovaný malíři Hanuši Schweigerovi a také doprovodná výstava Oldřicha Blažíčka. V prostorách Městské galerie můžete obě výstavy shlédnout ještě do neděle 10. září. Otevírací doba je denně kromě pondělí od 9 do 12 a od 13 do 17 hodin. V poslední den konání výstavy v neděli 10. září však muzeum vychází vstříc těm, kteří výstavu z jakéhokoliv důvodu nestihli a její návštěvu nechávali až na poslední den. Otevírací doba se v tento den prodlužuje až do 20 hodin. Určitě přijďte. Dalším bodem v letošním výstavním programu Hlineckého městského muzea a galerie bude výstava otce a dcery Josefa a Anny Dvořákových. Dvojice malířů neodmyslitelně spjatých s obcí Kameničky se představí v galerii v celém rozsahu jejich tvorby. Nejčastějším námětem Josefa Dvořáka, malíře samouka a přítele a žáka Antonína Slavíčka, byla okolní krajina. Dcera Anna Dvořáková, akademická malířka a grafička, navštěvovala ateliéry J. Obrovského, Kámináře nebo V. Nechleby.
Malovala především figury krajiny Zátiší a Kytice. Výstava bude zahájena slavnostní vernisáží v pátek 22. září od 17 hodin a potrvá až do 12. listopadu. Pokud by měl někdo z hlineckých občanů doma zajímavý obraz Josefa nebo Anny Dvořákové, byl by ochoten ho na plánovou výstavu zapůjčit, může se obrátit na Hlineckou galerii, buď telefonicky na číslo 731 151 77 nebo mailem muzeum@hlinsko.cz. Jak jistě mnozí již zaregistrovali, Městské muzeum a galerie Hlinsko spustilo počátkem letních měsíců svůj nový web na adrese www.mmghlinsko.cz. Internetové stránky nabízí podrobný přehled výstav, ať už aktuálních, minulých nebo připravovaných, a také podrobný popis stálých expozic či krátkodobých akcí. Nedílnou součástí vstupu Hlineckého muzea a galerie do online prostoru je také nový facebookový profil Městské muzeum a galerie Hlinsko. Zde na vás i několikrát týdně čekají aktuality, zajímavosti a další informace, včetně fotografií a videí z dění v Městském muzeu a galerii Hlinsko. Třetí novinkou je vedle webu a Facebooku také e-shop. Na již zmíněných webových stránkách www.mmghlinsko.cz ho naleznete v sekci publikace. Zde nabízí širokou nabídku katalogů, vydaných k výstavám uspořádaným v Hlinecké galerii i řadu dalších publikací. Pracovníci muzea a galerie budou rádi, když Hlinecké městské muzeum a galerii navštívíte nejen osobně, ale i prostřednictvím internetu. Dřevo a med již po šesté provonili betlém, protože právě Den dřeva a medu je na přelomu prázdnin pravidelně součástí programu nazvaného Duhové léto. V sobotu 29. července od 10 do 17 hodin mohli být návštěvníci přímými účastníky zajímavého programu, ve kterém si každý přišel na své. Akce oslovila jak dospělé návštěvníky, tak i děti všech věkových kategorií. Na ty všechny čekalo mnoho atrakcí spojených se dřevem nebo medem. Diváci sledovali vyřezávání dřevěných sok motorovou pilou, kdy během několika minut před jejich očima vykouzlil řezbář z dřevěného špalku sochu zvířete nebo pohádkové postavy. Tyto sochy pak byly v odpoledních hodinách vydraženy a výtěžek putoval jako každoročně na dobročinné účely. Letos to bylo na vytvoření domova pro malou Karolínku a její maminku, kterým zatím pomáhá Hamerský domov pro maminky s dětmi. Favoritem se staly opět sportovní výkony při dřevorubecké Timber Sport Show, která se do Hlinska vrátila po dvou letech a představila možnosti práce s pilou a sekerou. Letos poprvé navštívili Den dřeva a medu Lesy České republiky spolu se vzdělávacím programem, dílničkou pro děti a soutěžemi. Malé návštěvníky potěšilo dřevoklání, dřevěný rytířský soubor právě pro děti. Divadlo dokola připravilo zábavných 45 minut a zapojilo do svého vystoupení i mnoho dětí. Návštěvníci si měřili síly v různých soutěžích nebo v točení klikou medometu. Již tradiční soutěží pro všechny hospodyňky je medová dobrota, kterou doma upekli a předali do turistického informačního centra na Betlémě. Medové pamlsky byly rozkrájeny, po kouscích nabídnuty návštěvníkům, kteří je mohli za dobrovolný příspěvek ochutnat. Vybrané peníze věnovalo Centrum Jana 23., které tuto charitativní akci zajišťuje Karolínce a její mamince, a celý výtěžek, který šel na dobročinné účely. Na dní dřeva a medu byla k vidění práce šindeláře, uměleckého řezbáře, hračkáře, truhláře a dalších řemeslníků. Před očima návštěvníků vznikala různá umělecká díla ze dřeva. V rámci doprovodného programu návštěvníci zhlédli i divadelní představení spolku GT Hlinsko Děti furiánskou pohádku. Celý den doprovázel tradiční jarmark a nechybělo pestré občerstvení. Den dřeva a medu byl pro každého s příjemným zpestřením letních dnů. Duhové léto Hlinsku myslí také na nejmenší diváky. Hned ve středu 19. července je na betlémské návsi čekala krásná česká pohádka o Smolíčkovi, kterou mnozí znají z knížek Karla Jaromíra Erbena. Pohádku nebylo malým návštěvníkům, kterých přišlo rekordních 85, třeba příliš představovat. Přijela s ní nezávislá divadelní scéna Sem tam for a celou pohádkou provázely děti také hudba a veselé známé písničky. Kaň, kaň. Jo, kaň, kaň. Takže... A o čemže pohádka vyprávěla? Přece o jelenovi, který našel v lese ztraceného Smolíčka Pacholíčka, zkamarádili se a od té doby spolu bydleli. Jelen se o Smolíčka staral, Smolíček nikomu neotvíral a oběma bylo veselo. Jenže kolem chaloupky brousily jezinky, které by rády Smolíčka ukradly.
Smoliček uvěřil jejich slibům, proto ho jednoho dne opravdu unesli. Jelen to však nenechal jen tak a běžel Smolíčka zachránit. Dramatizace známé pohádky počítala s uvedením v menším prostoru a i s bezprostředním kontaktem s dětským publikem, které se do představení postupně také hravě zapojilo. Významnou součástí celé inscenace byly známé písničky a hudba a snad právě proto odcházelo vděčné dětské publikum domů dobře naladěno. Očka Smolíčku, rosa stéká po víčku, přináší ti jen nejkrásnější sen. Druhé letní pohádky na Betlémské návsi se malí diváci dočkali už 9. srpna v 17 hodin a přijelo jim ji zahrát divadlo Scéna. Pohádka z Pařizové chaloupky je malým divákům blízká, vždy kdo by neměl rád dva pracovité mužičky Křemílka a Vochomurku. A kde ti to mužičkové bydlí? Přece nedaleko lesa na pasece v Mechu a Kapradí stojí Pařizová chaloupka. V ní najdeme postele s pruhovanými peřinami, hodiny s kukačkou a kamna, aby Křemílkovi a Vochomurkovi nebylo zima a dobře se jim spalo. Dětem i dospělým se moc líbily příběhy dvou roztomilých mužičků, z nich jeden byl spíše hubený a druhý docela kulatý, ale jinak se náramně doplňovali, hospodařili spolu a prožívali spolu spoustu veselých a hravých příhod. Určitě si vybavíte jejich dobrodružství z večerníčků, třeba příhodu s růženkou, která bydlela v květu šípku, hodiny s jednou ručičkou nebo příběh s vejcem na sáňkách. Diváci si pohádkové příběhy Křemílka a Vochomurky v malebném prostředí Betlémské návsi příjemně užili a spolu s rodiči se k ním nohou v knížce nebo u večerníčku zase vrátit. To je čmelák Žumbarda. Tak to bude ten třetí, co ho hledáme. Tři, čtyři. Každým rokem v areálu pivovaru Richtář nemůže chybět vystoupení kapely Tři sestry. Letos se v amfiteátru objevili spolu s Argemou v pátek 11. srpna. Vstup do areálu byl zahájen v 17 hodin a první skladby zazněly těsně po 18. Každý den jsou na Kovárně a každý rok jsou v Hlinsku. Tato kapela prostě nemohla chybět ani v letošní sezóně koncertů Léta s Richtářem. Loufenánek Hagen se svojí hudební partičkou válcují česká pódia a hospody ještě déle, než si pamatujeme. Nezalekli se ani takových výzev, jako je velká sportovní hala v Praze, kterou s přehledem naplnili. Ovšem, co je to ve srovnání s Hlineckým amfiteátrem s jedinečným publikem a výbornou atmosférou? Letos navíc v rámci oslav 31 let na scéně vyrážejí na letní tourbook po boku se speciálním hostem, pardubickou vypsanou fixou. Modlete se pro partu, pijte si rum piv a jednu zelenou, jezděte autobusem, montujte a udržujte, válčete s Turkem, bacha na hrábě, vzpomínejte na Sahulu a přijďte na koncert. Život je takovej a jinej nebude, hlavně, že bude večírek. Také skupinu Argema není třeba představovat, protože na naší scéně působí už od roku 1982, čili 35 let. Také ona si dokázala podmanit své fanoušky, kteří na ní přijdou podobně jako v pátek za jakéhokoliv počasí. Tak tohle všechno čekalo letos návštěvníky amfiteátru v pivovaru Richtář a ti si to patřičně užili. Yeah, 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 oh!
Děkujem. V sobotu 12. srpna se za krásného počasí vydali turisté do Hlinska na pochod Kraje malířů Vysočiny, jehož součástí byl i pohádkový les. Letos se konal již 39. ročník tradičního turistického pochodu a nejen místní si ho nenechali ujít. Hlinečtí turisté ve spolupráci se sponzory připravili pro všechny účastníky 6 tras od nejkratší 4-kilometrové po nejdelší 50. Tentokrát všechny vedli na jih od Hlinska. Turisté se vydali přes Studnice, Košínov, Krucemburg, Radostín, směrem na Rybník řeka, na Sobiňov a mnoho dalších míst. Na pochod do Hlinska pravidelně přijíždí turisté ze všech koutů republiky, protože je láká malebná krajina v jeho okolí. Právě ona před mnoha lety inspirovala organizátory k určení příhodného jména pochodu. Účastníci také mohli navštívit výstavu Výtvarné Hlinecko, případně si prohlédnout chalupy na Betlémě. Pro nejmenší účastníky a jejich rodiče pořadatelé připravili 4-kilometrovou trasu nazvanou Pohádkový les. Na několika zastávkách pohádkové bytosti překvapily děti celou řadou zajímavých soutěží i zaslouženými odměnami. Také letos byla trasa navržena tak, aby se jí mohli zúčastnit i rodiče z kočárky v rámci akce Toulavý kočárek. Cyklisty letos čekali trasy od 20 do 80 km. Start pěších tras a cyklistů probíhal od 6 do 10 hodin a start pohádkového lesa od 8:30 do 10:30. Všechny trasy začínaly i končily v Hlinsku u gymnázia Karla Václava Raise, kde účastníci obdrželi pamětní listy a děti na závěr namalovali obrázky se zážitky z cesty pohádkovým lesem. Od 9 do 17 hodin mohli vidět jedinečnou možnost ukázek zpracování tradičních zemědělských plodin, pěstovaných na Vysočině, jako byly méně náročné druhy obilí, len a také ovoce, které rostlo na každé zahrádce. Návštěvníci z skanzenu mohli přihlížet dnes už téměř zapomenutým činnostem, třeba sledovat, jak se mlátilo cepem obilí a k čemu byly dobré říkanky, které se přitom používaly. Každý se mohl na vlastní oči přesvědčit, k čemu sloužil povříslovač a čím se poháněl šrotovník. A protože v srpnu se sklízí nejen obilí, podívali se návštěvníci, jak se sušilo ovoce ve speciálním domečku sušce. Zajímavá byla i dlouhá cesta lnu, než z něho vzniklo kvalitní plátno. O tom, co všechno musí tkadlec udělat celnem, než zasedne ke stavu, jsme se mohli také v sobotním programu dozvědět mnoho informací, zkusit si práci na vochleti, která se líbila nejvíce dětem. Na Veselém kopci v sobotu ožila mnohá stavení a některé z činností si mohli vyzkoušet také sami návštěvníci. Kropení prádla vedle zářivky z přívratu všechny přesvědčilo, co dokáže sluníčko ve spojení s čistou vodou. Kromě toho mohli lidé ochutnat čerstvě slučené máslo, voňavé upečené koláče nebo si koupit další dobroty a drobnosti od pozvaných lidových řemeslníků. Den na Veselém kopci zpříjemnili i písničky, které celým dnem provázely. Další ze zajímavých akcí ve skanzenu bude posvícení na Veselém kopci, které můžete navštívit v sobotu 2. září od 10 hodin. Koníčky pucovat, pěkně vokší hrobat a rád jim v obroku. Koníčky pucovat, pěkně vokší hrobat a rád jim v obroku. Letos se jednalo již o 9. ročník této jedinečné akce. Zábavné a zároveň naučné odpoledne se odehrávalo v sobotu 5. srpna od 14 hodin v areálu Hasičské a Sokolské zahrady. V hlavních rolích retrodne se tentokrát objevily filmové postavy a návštěvník si je připomněl ve vtipně upravených scénkách z oblíbených filmů, jako třeba Vrchní prchni nebo opakovaně sledovaných seriálů. O 16:30 se především návštěvníci mohli inspirovat retro módní přehlídkou s programem a hudebním překvapením. Nálada minulých let opět ovládla celou stavku, protože letos byly tématem filmové postavy, loni hrály hlavní roli seriály a televizní pořady, předtím zase filmové hlášky. Postavy z filmu se letos představily v 6 kolech, jedno z nich patřilo detektivům, druhé neméně oblíbeným známým lumpům a v dalším diváci poznávali zamilované páry. Samozřejmostí byly i hudební ukázky, které doprovázely každou z téměř 50 postav. Také letos retroden zpestřili a doplnili oblíbené projížďky v historických autobusech Škoda 706 RTO a Karosa HL 11 a rovněž sraz historických vozidel, který bylo díky Bystřickému srazu automobilových veteránů, jehož někteří účastníci se vydali i do svratky, mnohem více než obvykle. Stovky návštěvníků si tak měly co prohlížet, mimo jiné i třeba vyhlášenou Škodu 1000 MB,
protože majitelé veteránů si své miláčky hýčkají a udržují je v perfektním stavu. 60. až 80. léta si připomněli také příznivci hudby skupiny George and Beethovens s Karlem Kahovcem a Viktorem Sodomou, kteří odehráli nejenom své největší hity, ale i některé z proslavených písní svých kolegů, které se zpívaly před 50 lety. 20. hodina odstartovala večerní čaj a neb diskotéku z hity 60. až 80. let. To je ze zpravodajství pro tento týden vše, naviděnou u příštího vysílání.